Takže čau kolí, doufám, že nahrávám. Jo, dobrý. Takže je tady druhý díl Amnéží. Tentokrát už neležím na posteli, konečně už sedím u normálního stolu, kurník. Je tady celkem blbý osvícení. Koukám, že mi tady ještě bouchá sluchátko do stolu. To se mi nelíbí moc. No, to je jedno. Tady mám, kde, počkat, tady někde, takovou čárku. Tak to si nevšimejte, tady mám prasklou lampičku, jsem ji jaksi rozškvařila, tak je tam škvíra, svítí mi to na triko, no tak. Už je docela tma. Docela se začínám bát, když zhasnu, tak to vypadá asi takto. Takže, abyste mě aspoň trochu viděli, tak jsem to dělal takhle. Tak, díly budou kolem 10 minut. Budou to rychlovky, posledně jsem to jaksi prodloužil, nevím proč. No a doufám, že se vám to aspoň trochu líbí. Aspoň trošičku, malou trošičku. A omluvám se za tu webku, co posledně nefungovala, to bylo trošku vyfejlený, no. No tak co? Bohužel se tam nějak šprajcela ve třetině, asi kvůli editu, protože jsem to měl třikrát do kolečka po... co si, já nevím, jak to nazvat, poukládaný znovu a znovu. Tak počkat, co vím, co jsem se dozvěděl. Počkat, mám tady nádoba s olejem. No to dělají. No, dobrý, lucerna. Toto, cítíš se dobře. Trpíš mírnou bolestí hlavy. Toto, že se na to dá koukat, to jsem vůbec nevěděl. Deníček, a tady mám Tinderbugs. Zase tapko, že? Tak jo, teď půjdeme do vstupní haly. Spolu na podlahu v kuchyni, Ježíši Kriste. Když dostal první kopanec do břicha, začali se mu do očí hnát slzy. No, jak kdybych já dostal koum. Co to? Hazel. Dostal v kuchyni. Byl nějaký jméno asi. Já bych si zapal Lantern, ale... ve hře se běhá, takže připojíbu levý shift. Však já vím, ale tak... OK, takže tady máme něco rozbitého. What? Alexandře, je to uvnitř toho hradu. Svým způsobem. Onem přinesl lampu. Byl jsi v té palírně, ne? No, možná. Tomu nevěřím. Má to nějakou spojitost s tou... no, jak si to nazval? Vnitřní svatyně. Má nejcennější komnata Danieli. A leží až za palírnou. Vlastně... leží pod základním kamenem Brennerburgu. To je vše? OK, takže víme, kde leží cosi, nevím co. Jako to je sice hezký, ale... řekl bych, že mi to skoro k ničemu není. Ne, jdi ode mě pryč! Ty vole. Nechte toho. Shit. Tudy to nepůjde, jak to? Tudy ma to určitě půjde. Tak jdeme dál. Co máme tu? Archív. OK, to jsou loklý dveře, tam se mi ty zrovna moc nechce. Ok, tudy to taky nepůjde. Jumpl bych to, ale ještě bych si zlomil nohu nebo něco, takže to radši ne. Vždyť jsem dával, mě naskakuje spořič. Aha, ona se jenom zatmavila obrazovka, ok. Tady křičela ta ženská, že jo. Ale další loklý dvere, laboratoř. No, a to je jasný, že tam řovala ženská. Je tu. Vinný sklípek. Nelíbí se mi název sklípek. Já první asi půjdu do archivu. Ještě se mrknu tady doprava. Třeba tu něco najdu. Super. Dobrý. Rovnou bych si to asi mohl doplnit, protože toho oleje mám fakt málo. Stupidní knížky, nemám rád knížky. No,
běžte pryč. Odporní šlábí. Hele. Takže křesadlo. OK. Já jsem se vlastně ještě chtěl vrátit prozkoumat to, no. Protože vím, že tu místnost, ve které jsme posledně končili, jsme nějak moc neto. Neprozkoumali. Aká shitty. Oj. Tak jdem. Máme ještě nějakých 5 minut tak zhruba. Tak já půjdu do té laborky asi. Mrknout se, co tam na nás čeká. Počkat, ale. No, osvětluje to trošku. Dolů vlastně nemůžu. Takže archiv. Dveře se za ním zabouchly a on věděl, že už starého krejčího z blá, nikdy neuvidí. Další osamělá duše v Londýně, jak příhodný. A čítaj se. Ach, Kriste bože. Tak pohni. No. Beautiful. Vzácné knihy. Přes pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory. Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. Já taky. Takže tu máme takovou nějakou laborku. Nic. Škoda. Nic. OK. Pokud chceš nějaký předmět posunout. Tak kdybych to nevěděl. Jaká pěkná soška. To se mi líbí. Taky jsem slyšel, že v hororových hrách, pokud někdo nemá rád horory, tak je taky docela dobrý si udělat v té hře nějaký nepřímý přátelé a nepřátelé. Tím myslím nějaký objekty v té hře, který se tam vyskytují tak nějak častěji. Takže pokud byste třeba... už tady... Lantern. Jak se zapíná světlo, kurňa? Lantern. Kruci, omlouvám se. To asi nebude dobrý, že? No tak to co v pohodě pořád. Tady je note. Nechci zatím křesadlo, nebudu vyplýtvávat. Naše křesadlo, to nebudeme plýtvat. Knížky se nedají vzít. Židle. Co máme tu? Tinderbox. Super. Nic, nic. To je do chodby, takže tam zatím nepůjdem. Nic to prohlídnem tu. Tak, já si přečtu tu blbost, kde to bylo. A pak musím zase zjistit, kde, jak se rožina světlochín. Sakra, tady už se to nečte. Dobře. Tímto blablabla. Nevím, nechce se mi to číst. No, nebylo toho moc. Fajn. Jak se... Elko, ne? Jako light, lantern. What's up? Allah hamne. A? Ne? Čím jsem to udělal? Ty vole. Buď to má... Já nechci zdržovat, omlouvám se, ale...
Já to seru. Dobrý, mám lanternku, takže půjdeme těma dveřma, kterýma jsme přišli. Snad, jestli se skrz ně dostaneme někdy. Kudyma jsme přišli, teoreticky, OK. To se mi nelíbí. Ty vole. OK, tudy bychom prošli do studovny. Haló? Je tu někdo? OK, tudma půjdeme ven. Teď bych nejradši vypl lampu. Ovládání. Lampa. Akce. To bude v akcích. Lucerna F. OK, už to mám. OK, tak. 17. května 1830. Asi nebudu kecat do těch... Třesou se mi ruce. Snažím se textu. Potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Kapky rosy, jo. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. No, nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přijít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebil jsem v pasti. Já taky. No. Fajn, prozkoumat. Protože všechno, co tu je, se určitě na něco bude hodit. Jednou, možná. Ništ. Už jsem chtěl říct nic. Fajn. Ne. Ne. O, košule, už zas. Tady asi nic zvláštního koukám. Takže... Ještě mrknem tady na chodbu. A to je zase jiná chodba. Zavří se. Já chci zase tam to. Tamhle. Tak jdem. Fucking huge. Já půjdu radši po kraji. Ale piano. A tu bych vlastně přišel, aha. Mám se zatím vydávat nebudu, když tak to dneska stopnu tady. Fuck! Běž do háje. Omlouvám se, já vím, mám strašně malý slovník, když se bojím. Přišel jsem na to taky, ale ten zvuk se mi nelíbil. Takže já to asi pro dnešek už utnu. Doufám, že se vám dnešní díl líbil, určitě mi posílejte, respektive pište v komentářích, pokud budete chtít, vaše názory na to, co by se mělo stát mým přítelem a mým nepřítelem. Kurva, jsem se lek. Myslím, že tu něco chodí, to jsou knížky. Takže to bych chtěl od vás vědět. No a určitě, pokud se vám to líbilo, tak bych byl rád za každý like. Taky komentáře, ať příznivý nebo nepříznivý. A určitě vám doporučuju lajknout si náš Facebook, protože tam dáváme každý naše video, sdílíme ho tam. Takže asi tak. Takže Facebook, pokud je tohle první video, který vidíte z našeho kanálu, tak a líbí se vám, tak určitě dajte odběr, budeme za to rádi. No a u další amnéži asi doufám, že už aspoň tam bude nějaký ten parchantík, už je to taková nuda. Takže loučím se a u dalšího videa čago.